Takže čau lidi, já jsem Voky a budu pro vás natáčet nová videa. Budu se ohlašovat jako Voky a to je všechno, jdeme na hraní. Budeme točit z těchto postav. Půjde Never na světě 7, pozice 461. A no tak se podíváme, počkat stiším trošku. Podíváme se, na kolik máme, no. Podíváme se u mě dala. Zobrazit souboji. Láma, skoro jsem měl. Arnoldka, super. Takže na ní zautočíme. Arnoldka. Ale zase krytí, no tak to není možné. A pojď. Výborně, tak se mi to líbí. Tady už máme dodělanou touhu, takže asi nic dělat nebudeme. Počkat, podíváme se na podzemí, jestli bych vám mohl ukázat. Nemohla. No nic, takže půjdeme na další, potom třeba příště, nebo prostě třeba zítra na pozici udělám další lepečko. Dokud budeme mít eliky, když splachujeme. Za dlouho, no tak ne, tady nic. OK. Jdeme na další postavu. Na světě 9. Biker. Picko zbraň. Jsem v cechu Akatsu, jo, tady ještě jsem v cechu, jo, jsem v cechu In Sorte Diaboli, zkrátka ICD, pozice 4. Teďka útočím, nebo já jsem teďka v cechu krásy, takže budeme útočit na Tyrannosaurus a Flayerovci, to nevím, co to je. A Sperminators, co to je? A třetí, na ničem. Si nic nevytvíme. Tady máme Skovo, počkat. Jo, já jsem Jantar, no. Takže tady jsme na Katuky, pozice 32. Tady jsme skoro full epic, ještě 2 epiky a budeme full epic. Super. Vytvoříme si sice nevím na celou obratnost, aby jsme mohli machrovat, jako máme obří obratnost. A dělej, 2 minuty LPčko, budeme zvyšovat obratnost. Zkusíme podzemí, jestli... Ne, taky. Tak zkusíme si arénku nějakou. Koho? Třeba tohoto. Doufejme. Necháme si boja. Aha, no to určitě. Všechno jsou stres, kámo. OK. Tohle bude asi všechno. Jo, jinak tady je můj kanál. Počkej, ještě můj kanál. Tady si to všude dopíšu. Co to je? A ne. Jo, takhle. Šup. A šup. Aha, tak to je sva. Můj kanál. Tak, a potom, no, super, podíváme se. Jo, tady hodíme tyto 2 epiky a budeme splachovat, takže to bude super. OK. Zítra už budeme dělat touha podzemka, takže to bude lepší. Jo, dneska mi padlo toto epické místo tohoto, takže luxusně. A jdeme na poslední postavu. Fox 999. Počkat. Můj kanál. Tady mám level 188. Založil jsem si svůj vlastní cech, Samlov. Kdybyste někdo chtěli, je to na světě 4, tak mi pošlete pozvánku, přijímám něco jako level 20 a takový prostě jakýkoliv členy. To prostě cech a tam mají být. Já nechápu ty cechy první, třeba 20, kde to má napsané, jaký levely chcou. To fakt nechápu. Když se podíváme, jestli máme taky počkat, ne, podzemko. Jo, tady jsme už udělali to perníčka. A padlo nám na Kunigundu.
můžeme to vyzkoušet, ale jako nedávám to, tak se na to připravte. Ještě tak hodně dlouho to nedám. Tak se jdete na lov, teda na lov. Nevím, jak se to říká, prostě, když někdo lov, tak to jsem já. Aha, přes půl jsem dělal, jsem King. A zkoušeli jsme arénku, asi ne, že? Si nějakou zkusíme, koho třeba. Jo, to dáme. Jdu. OK, tohle by bylo asi z toho prvního videjka všechno. V příštím videjku už budeme dělat touhu a podzemka, všechno různé. Jsem celkem unavený, už je pozdě, takže příště to bude, doufejme, lepší. Oka, tak zdůř lidi, mějte se a zase někdy příště. Zdůř.